Takže čo se dělá ten Nošvera a dnešní dovedají za další díl za naši kariéru za Real Madrid. A dneska se podíváme na zápas s Manchesterem City. A jinak vám chci moc poděkovat za to, jak lajkujeme tady tu sérii. Je tam vždycky přes 100 lajků, což je neskutečný a moc si toho vážím, fakt. A tak, takže to by bylo tak jako z úvodu. A my se podíváme na zápas tady s tím týmem, jenomže právě dnesku tu zálohu se absolutně teda jakože nedaří. Ale máme ještě na to v pohodě. Jsem trošku nemocný, než trošku mluvím přes noc, to snad to vezmete. Jinak, bude nás čekat zápas dneska s Manchesterem City v Lize mistrů, tož bude hodně, ale hodně těžký zápas. Takže tak, uvidíme, tady ten zápas jsme velký favoriti, tak doufám v to, že konečně se nám simulace jakože nějak jako vyplatí a vyhrajeme to, protože jsme první a chtělo by to udržet, tak uvidíme za tři body, by to bylo nejlepší. Já věřím, že Eibar porazíme, takže pojďme na to. 2-0 výborně, Ronaldo a Marek Hamšík, takže Hamšík má pro dobrou formu, že dostaneme ho tam, tak a tím se vyplácí. Návrat po zranění, Sergio Ramos, parádička, to jste se mě ptali, kde je Sergio Ramos, tak teď už to víte. Teď se navrátil po zranění, takže super. Takže tak a dáme zase nějaký ty tréninky. Ale ten Kimbe už nám jde nahoru, stejný i Blin, takže super. Parádička. Paráda. Takže tak, a pohrad se tam dál v čase. Pohrad se tam dál v čase a jo, další tady asociace, která nás chtěla trénovat, jeho Africká republika, to samozřejmě odmítneme. Jelikož žádnou reprezentaci zatím v plánu nemám trénovat. Tak jo, ty nás bude čekat kdo, teď už se to teďka úplně nehovat, teda myslím, že to bude pohár, nebo tak něco, ale máme velkou, skvělá práce, vedení klubu nás pochválilo, tak to jsem fakt rád, podívám, co se stalo. Neříkejte mi, že, jo, on je na tom, on je na repre. OK, takže sem hodíme zatím třeba s Asensia. Já jsem si se nám zranil, to by nebylo moc plně pozitivní, takže. Ale OK, korne nám trošku se nám pohl, což je dobrý, což se počítá. Jo, Real Betis, to se taky dá porazit. Já jsem, že už tady nejsem cenění. Hele, seš tady, cháme si. Seš a pro to, komu půjdeš hrát? Já vím, že ty se mi vůbec nenabízí, že chceš hrát. To je potom těžký. Tak, super. Tady v kanceláři nám přišlo nějaké ocenění, nebo skvělá práce, tak chtěl bych vám poděkovat, že jste pomohl splnit jeden z jeho cílů. Že jsem minimálně z 1000 prvních drezů. To byl náš plán, který se podařil zahnit díky vám, pokud jste dobré práce vedení klubu. Parádička, jak jsme dokázali si vydělat 200 tisíc, jakože na prodaných dresů, tak jde vidět, že Real je asi jakoby oblíbený ve Španělsku, tak všichni kupují jeho dresy, nebo spíš takhle celosvětově. A hodně se prodává jeho dresy, tak to je potom lehký, že kdyby se prodá tolik dresů, aby se prohráli, ale teď jsem trošku rád, že jsme splnili jeden takhle rychlý cíl, to jsme splnili, myslím, že Dortmundu těsně na konci, takže to je parádička, ono je hodně pomohlo, že nám, že ten Real je hodně známý jako celosvětové, takže myslím si, že to trošku pomohlo. Tak a tady jdeme na zápas s Manchesterem City. OK, už jsme tady. Manchester City. Česká konference, skvělá práva. OK. Uděláme si jak tu sestavičku. Morata zůstane do Carvajal. Všichni mají jako nějak formu. A dáme se takhle Ramose. Máme to tady úplně na prd, tak to střížko, to je celý takový megálně hodně hráčů máme, jakože. A jsem třeba formu, já jsem tam místo Hamšíka. Tak, super. A vrne se teda na zápas z City. To bude hodně těžký, si myslím. Jinak příští díl nás bude čekat, jak se můžeme podívat do kalendáře, tak příští díl vás bude čekat Atletico Bilbao, to je
Bylo to nějaký těžký, jo. Máme to jako nabitý ty, ty jíly, takže dneska to bude zápas ze City, takže jdeme na to. Vezmeme si klasický bílý dresy, jim dáme podle mě klasický modrý, ať je to takový klasický zápas. A jak jsem říkal, budeme hrát stále na profika. A až třeba, když mám fakt jako se, že si to mám dávat, tak stráme to se tou třídu, ale už jsem to zkoušel a nějak se mi to moc nedařilo, ale jako v jiný sérii, takže uvidíme se v zápas. Takže já vás vítám v Champions, v Lize mistrů, kde se utká Real Madrid versus Manchester City a přímo z toho je tento zápas, bude na Santiago Bernabeu, kde to je nádherný stadion Realu Madrid a jdeme na to, tady Gareth Bale a rozhrává bude Manchester City, uvidíme. Jak Manchester City zahraje tento zápas. Tady je Marco Asensio. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne utíká ve velké rychlosti. Kevin De Bruyne. Ale nic z toho není. Pozor, Ronaldo vypadá, že je zraněný. Tak na to se jdu rychle podívat. Ne, je všechno v pohodě. Už vypadalo, že Ronaldo je zraněný. Ale tak štěstí je to v pohodě. Tady je Jesus na vás. Ten utíká. Tady je Toni Kroos! A nakonec to byla velká příležitost bývalého realského hráče Toniho Kroose, který tam měl velké příležitosti, ale neproměnil tuhle tu šanci a tohle už ale gól je. Tak to je hodně nepříjemný, protože Pablo Zabaleta dal branku, ale tohle nevím, jestli si zasloužil, že Manchester City ten hrál strašně, bylo to strašně, je to zatím strašně unuděný zápas a ale my prostě prohráváme a je to jako, je to složitý. Ale teď už tady zraněný a to je Gareth Bale. Tohle není dobrý. Gareth Bale je zraněný, tak lepší zpráva fakt nemohla přijít a udělám dvě změny, ještě tady dáme Griezmana. Proměníme kompletně útok, protože ta Morata to taky není nic moc, ale to je škoda. A Kun Agüero tam sundal jako hodně nehezky. A tohle vypadalo, že bude 2-0, ale David Silva absolutně netrefil branku Honzy Oblaka a stav je stále 1-0. No tak teď můžeme být rádi, že při nás stáli všichni svatí, protože tohle nebylo vůbec hezký z naší strany. A dáme teda do dalšího poločasu, ale tohle nebylo vůbec dobrý a uvidíme, jak bude dál probíhat tento zápas. A teď tady je David Silva. Pěkný centr tady je Marcelo, ale James si bere balón, Kevin De Bruyne, Cristiano Ronaldo. Ne. Nemůžeme si dát pořádnou přihrávku, což je fakt jako hrozný a vůbec nám nic nevychází. Kun Agüero. David Silva, ne, Manchester City je absolutně lepší tady v tom zápase a Ronaldo, Kevin De Bruyne a tady je Antoine Griezmann už. Ale John Stones jakoby bylo dost rychlejší než Antoine Griezmann, tady je pěkná ulice pro Ronalda, Cristiano Ronaldo, ale to byla střela, nestřela, Claudio Bravo tady to umí chytat a stále prohráme 1-0, o, hamšík, Cristiano Ronaldo, Antoine Griezmann, ale běž Antoine, podívejte se, jak Antoine je úplně pomalej, stále Griezmann, ale ta otočka byla vynikající, ale Griezmannova střela byla hrozná. Stále prohráme 0-1. Opravdu vidět, že ta situace ještě furt není pro mě. Já prostě jsem hrál zase po dvou dnech FIFU a nejde mi to, jako já to uznám. A je to tady, my jsme bohužel prohráli 0-1 s Manchesterem City, což je velká škoda, ale prostě tady ten zápas jsme se nezasloužili, vyhráli jsme o dost horší. A prostě takový fotbal, musím to vzít. Jeden ale bohužel prohrá a to bylo dnešní díl úplně všechno. Já doufám, že se vám aspoň trošku líbil, když se nám prostě nedrželo, jak se říká, takový fotbal. Ne vždy se vám podaří vyhrát. A já se vám pro dnešek úplně rozloučím, na to odsunu jenom do zápasu s Atletikem. A budu připravený na další díl, který by měl být v úterý. Zítra vyjde
Dortmund, takže sledujte tady tu sérii dál a já sama loučím, pokud se vám dolíbilo, tak dejte like, komentář, odběr a já sama loučím a u dalšího vyrazí někdy. Čau!